A pražský podzimní vzorkový veletrh byl obrazem jejich výsledků. Že to jsou výsledky dobré, o tom svědčila návštěva více než 750 000 spokojených diváků, kteří si prohlédli všechny naše i cizí expozice. Je tu tolik zajímavých věcí, že nevíte kam dříve. Tak třeba tady. To je Mezinárodní slévárenská výstava. Jsou tu vystaveny nejtěžší výrobky našeho slévárenského průmyslu. Velkým magnetem byla sovětská expozice. Motoristé si tady přišli na své před sovětskými automobily ZIF. Tady je polská expozice. Švýcarsko, země hodine. Bulharské koberce. Jugoslávie. Tady poprvé po válce vystavuje sovětská zóna Německa. Itálie. Holandská expozice Philipsu. Z ciziny se zase vrátíme domů. Expozice dřevoprůmyslu. Novinky dřevoprůmyslu, skládací bedny. Baťa. A senzace letošního veletrhu Československá televize. Kameraman od televize pohotově zachytil našeho kameramana při točení. Zahraniční odborníci svorně prohlašují, že naše televize přečí všechny své kolegyně v cizině.